neku babu pre vas. Predavam. Kazujem. Neka baba. Pekna. Pekna. Dobrý den. 300 kg za něj. Čo? Já mu nevěřím. Takovou hezkou ženskou. To robí toto. Co? Ukáž rasty. Já jsem opravdu dneska mám opar. Opar mám. A má opar. Takovej hodnej chlapec. No, ty máš opar, tak nic nebude, tyče. Ty tvému oparu. No a ta dívka teďka je nasraná. No teďka je naštvaná ta jeho dívka a bude, no, vidíš, jak kejvala hlavou. No taková je pyšná, nevím, jo, no. Že odolal, pak je smutníci. Jak já budu vypadat, to jsem si to já vymyslela snad. Takže to je humor, tohle teda, to je strašný. Počkej, jednoho dne dostaneme, na bančenu. To děláš, no tak to je práce, tak se